jechał. Marka, spadaj panika! Ale mimo sítka nechte připravený, to za chvíli použiju! Jo, no, tak klídek! Marka, koukáte postupně! Ta,
zavřít. Už jsme tady. Ale on se šoufáme. Počkej. Na rozlímka, rozlímka, holem. Vem toho tam někdo. Podím si hubu, já tě napojím. Ne, my jsme nápoj a budeme dopředu. Mě taky. Je tady. Už... Mě taky. To mě taky. Pane Matěček, vem toho se mnou. Pane Matěček. No teda vy z toho zrychtovat, ten vypadá teda. Hodné, jsi nenesu. Teda ten vypadá. Vždyť to je na špitál. Já to pojď. Máš štěstí, že na tebe zvedete právo. To je tak dlouho. Další! Je to Míra! Je to Luba Žanta! Pepo, už je tam jinej pocet! Ale jich je 12 na place! Tady je to tvé, tady je to tvé! Zapijeme si! Kdyby já uvěděl co, jsme tady furt, jo. Furt jsme tady. Za to bych vás už nebo dnes, teda takový kolovoští. A teďka náš červený kůň. Pravá šibenice, jo. Natáčko, přímo do tebe, jo. Netrefí, netrefí. Pakovat, jdu se z čáry. No, cení si, Michale. Ano, správně, správně. Rozočí, nepíš. Spíš? Teď už ty píš. Dobrý. Dobrý. Já schválně. Skáču, Komínko, skáču. Komínková. Hoši, hoši, ty jak rozhodčí, co jsi vypocen. Ten je prohrány, chlape. Půl době 49 a je registrovaný. Co? Tak no, rozběh! Jo, jenže jedno. Houši! To nepíská! Čouda! Jsem makaný! Nikdo nevadí, bratře, aj kopno! Opakuj to, na stejný místo nemá nárok! Čelou bránou! Čelou bránou! Dobře!
fajna věc. Dobře, fajna věc. Pískrovou, zkusal, ty jsi šal. Ale to doma. No jo. Josko! Jaký je stav, pane rozhodčí? Rozeběhni se! Magnet, magnet! Dobro! Už to nebaví. Také! Jaké je stav? 3-1. 3-1. No, tak tady ty věří. To bude mimo. Zap ho! Děkuji! Dělejte tu nákolenku na druhou stranu, ať můžeš padat nalevo. A obáry ho zádech, ale. Pičo, ty vole. To je, neměl bych to opakovat i to. Já bych schopil zhrát, že to není žádná chyba. No už jsme na úvěr slyšel. Tak už já. Ještě někdo?
200 hlas, hlásit, protože nebyl jsem podplacen. Jak jsme první Liza, aby mě podplácel. Enko, už je potřeba. Ještě to sluníčko svítí do očí, ale... Ale vadí! Vy tě svítit jinam! A co o to? Sluníčko nebo do sluníčka? Dobrý! To z toho něco vyjde. Nechal! Ne, bohuž mi paní! Taky do toho něco. Ne, ne, ne. Ne, ne, ne. Ne, ne, ne. Nechal! Nemám vidět, ať to nebo...